Tak dobrý večer, já jsem Adela Jirku a už asi můžeme začít. Budu to číst. Ochutnejte z příprav knihy mých dětských vzpomínek na hluchoněmou tetu, která nebyla doopravdická příbuzná, to se jen tak říká. Vyprávění je rázovité a nekorektní, ale co snese knížka, nesnese prezentace, takže více až v knize. Toto je naša Bařenka Ondriášová. Když byla malá, vypadla z kolébky, z lesa buchla do hlavy a ohluchla. To ještě nebyly také vymoženosti, co jsou dneska. Byla nejstarší z jedenáctích děcek, tož musela makať kolem hospodářství. Nikdo ju neučil, dělala všecko, co bylo třeba, ale hlavně vždycky tu nejhorší práci. Jak neslyšela od malučka, tož ani mluvit neumí. Jenom tak skřéče, to sa ludé, co ju neznajú, vždycky leknú. Točka ještě páslovce slovce na bobíšku, než ju pak moc boléla ta noha, jak ji špatně zrostla. A dopoledňa sa tak natáhla, jak hnala hen ovcu zpoza plota, že pak mávala palicou. Ta byla zlá. Všichni sůrozenci z gruntu zdrhli, jak staří pomřeli. Zůstali ené Maška s nejmladším z bráchů, z Beďů. Beďa Ranč, tak temu říká, prodal nám, aby si o 200 metrů nížej postavil grunt nový, moderní. Od lesa k potoku a hen pár chalup nikde sa tadyma nedostala. Očaganu sa šmajdá ale má přehled o všeckém. Jak někdo něco hledá, to ji ukáže a ona ho hned pošle, kde to nechal. Akorát chudera musí se dávat po větru, tož zapomíná chodit na ten záchod. Včil má Mařadole v novém svůj pokoj a v zimě si tam zatápá šiškámi, ale smrdí to tam jak šlak. čekaj celá chodba běďovi od toho chytla. Sestří raz za čas donesu nějaké staré hadry, ať má, protože bedě to nepere, tento rovnu pálí. Ukázalo se, že jsme ranč získali aj smařů. Tož ona do tého nového chodí jenem na přespání. A ráno už šťuká na okno, že je čas stavit na kafe. Ale to má ráda to vždycky i ten logr vyškrabelišku a ještě se oblízá celá. Babičce ze zlína jí zedla z komůrky celou velkou ramu na posezení. A když už babička hledala, tož Mařka seděla na tej lavce pod oknámi, hladila si břuch a enem se smíla, jak měsíček na hnoji. Jak jsme u ní v pokoju našli ukrnuté hračky, Tož už mé zpátky nechceli. Tož to už z ho nedostaneš. Včil sedí celé dny v pokoju, vystříhává si z novin obrázky a pak si indulónu lepí do sešita. Sedíme tu s dole, kreslíme si každá svoje, Beďa to si kšramotil v kotelně a teď na vrchu uspráv nadává do kurev. Když popije věcej, tož to má tak hlasitou samomluvu, až se sa odrazu leknem, že za tu zdůřve na nás. Při čekání, když se napuštěvá vana, zhutne jedného radegasta akorát. A pak to nejhorší. Zevlést ju po půl roce z těch hader. Ponožky, jak si do nich nascala a jak si nezůvá boty ani na noc, toží snad přirosli k tým nožiskám. Jsou tvrdé jak skařupy, to leda Všecky ty zevlečené hadry letěla rovnou ven z kupelkového okna. A i tak to tu celé zasmradili. Tam měla těch vrstev, kabát, zástěra, svetr, košula, sukně, nějaké haleny. A pod tím všetkým ještě teplá čiska. Že v tom může vydržet chudera. Kdyby si aspoň ty boty zevlékla večer, než jde do loža, to by je neměla pak tak nateklé ty ťapy. To písa naplno, ať samařka nenascípe a opatrně do tej horké vany, ještě na čvášem pěny, a už se smíje celá v té pěně, a už se čabře spokojeně. Když jsme si ju napřed předcelu umili a nastrojili, tož jsme ju pak vzali do učeňá. Naučili jsme ju aj co si napsat, ale pak to vždycky zapomene a vzniknou z toho úplně jiné písmenka. Ale tež krásné. Píše nám, že potřebuje nové gumáčiska, že už ty staré má důravé. Kdo ju zná, tak z toho ukazování rukámi pochopí, co chce, ale někdy tež ne. Ale tož to by mě zajímalo, jestli to byly enem seznamy nákupů nebo aj deníky. A včil ze pár mašky obrázků. Umí krásné chalupky a zvířata, ale nejvíc dělá nějaké paňáce. Fixy vysychají a pastelky sají v kapce lámů. Tož nejlepší jsou voskovky, tím se nic nestane. Točka i Beďa došel napitý z práce a mařce jelo v televizi nějaké peříčko. A jak je hluchá, tož to vzdychání bylo slyšet už od mostka na celé údolí. Beďa honem, co se děje, otevřel dveře a tam mařka, ruky před očámi a dívala se enem škvíru. Tož jí ten zvuk vypnul. Tož ty vyplazené jazyky těch ovcí jsou přesné. To jsou také huby vyškéřené. Beďa je starý mládenec a chlaště. Asi ho žádná baba neměla tolik ráda, že by si ho vzala a z mařů. Tož jsou eném sami. Tak. A to je všechno a více až v knize.